Čau. Ze školy, víš? Ty vole. Pořádku je pak kráva. Kurba. Asi kvůli ne. Ty máš tak trojku, vy. Kde jsi dneska dostala? Promiň, já to nevidím pořádně. Co? Asi pojedeme auto. Už je to dobrý. Mám stačí málo, ale. Ty vole, to je dobrý. Ale já byste viděli, co jako kdo jsem, jo. Že nejsem úplně blbeček, jako jo. Když vám tak třeba připadá. Mám ne, když jsme se seznámili, vy. Stají s trojkama. A holky jsou tady spolu a vedle sedějí bojky. A jako dva páry, jako nalevo, napravo a tak. Já jsem chtěl říct, že abyste viděli, tak já jsem jako mistr čas, jo. Já jsem vždycky chtěla být jako tanečnice. Ale jako to vlastně nejde, protože není ta čas, ale ten čas, viď? Tak vlastně já teda jako jsem ten čas. Jsem možná trošičku blbej ještě, ale víš co, 84. rok a mě teprve 9. Víš? Tak já si učit tu pneumatiku. Čau, vole!